Dámy a pánové, muži a ženové, přeji vám krásný dobrý den a vítám vás u dnešního představení se tváře Twitchi a Medmonku. Já jsem Izu, je mi 24 let, na Twitchi už působím něco málo přes 2 roky a moje hlavní náplní streamu je kreslení. Strašně ráda kreslím a žvaním, dělám jak digitálně. O videa, třeba tady Medmonk Artík. krom toho taky hrajeme gamesky nebo žvaníme, takže budu ráda, když se zastavíte, pokecáte nebo jenom zčeknete klípíky. Tak ahoj, uvidíme se online.